Každý dobrý režisér musí mít velmi značnou výdrž, protože práce režiséra, práce filmového režiséra je takový maratonský běh. Nebo minimálně tedy je to běh na větší střední vzdálenost. Protože vy jste u toho filmu od samého začátku, jak už jsme si řekli, jste vlastně povolán do zbraně, tak říkají hned po scénáristovi. Producent první, koho oslovuje producent, je právě režisér. Potom absolvujete přípravnou fázi natáčení, jezdíte na obhlídky, vybíráte filmová prostředí, domlouváte se se všemi profesemi, obsazujete film v případě hraného filmu a tak dále. Pak je samotné natáčení, pak je dokončování v obrazové a zvukové střižně. Film je hotov. A teď, a o tom právě chci mluvit dnes, tedy dnes, v tuto chvíli, v této části našeho setkání na téma, co dělá filmový režisér, a potom je film hotov, a vy musíte se o ten film starat. A tady je strašně důležité nepolevit. Nepolevit v tom, abyste se stali jako režiséři součástí filmové propagace. Nenechat to jenom na nějakém marketingu nebo na nějakém prostě na někom jiném, na nějaké agentuře, ale pomáhat, být vstřícný v nápadech, nebát se dělat, pokud máte tu možnost, různé rozhovory dokonce je i aktivně vyhledávat do určité míry samozřejmě, co vám jak si hrdost dovolí a být, tak říkajíc, in a jak se také říká, kopat za ten projekt, protože je velice důležité, aby vám ještě na toto zbyly síly. Je velmi dobré objíždět třeba v rámci různých filmových premiér jednotlivá kina, komunikovat se svými diváky nemít ten pocit, že jsem vytvořil dílo jaksi pro sebe nebo pro nějaký úzký okruh svých spolupracovníků a kamarádů, ale stále si držet ten pocit, že ten film především děláme pro lidi, pro diváky. Je to příliš drahá legrace na to, aby potom ten film nikdo neviděl. Je to sice krásné vytvořit něco úžasného, velkolepého, co třeba ocení filmová kritika, ale Myslím si, že i umělecký film, který má vysoké umělecké ambice, by nikdy neměl zapomínat na diváka. Snažit se mu ten film přiblížit. A je samozřejmě potřeba na toto myslet během celého natáčení. Jak si nezapomenout na svého diváka, ale potom, když už to neovlivníte, když už ten film je hotov, tak na toho diváka myslet konkrétně v tom smyslu, že Budete přítomen, že, že budete aktivně s ním komunikovat, že vás bude zajímat zpětná vazba, to znamená to, co o tom filmu kdo řekne. Vydržet ty negativní hodnocení, přečíst si všechny filmové kritiky a ty zajímavé, které jsou psané s dobrým pocitem pomoci tomu filmu, nikoli z nějaké hořkosti, ale z, z dobrého pocitu i psaná negativní kritika vás může inspirovat. Většinou to všechno vám pomůže třeba při tvorbě další věci, další práce, dalšího filmu. No a teprve až když film je jaksi v kinech, když už jsou podepsaná práva na projekce v televizích, tak potom teprve může filmový režisér polevit a pomalu začít myslet na nějakou další látku, kde začne dělat podobné chyby které dělal v té látce předchozí. Některé chyby nedělá, protože je poučen a udělá chyby nové. Jak říkal náš pedagog Dušan Klein, každý film je vždycky premiérový. A i když on říkal, dělám teď svůj asi 35. nebo kolikátý film, tak vždycky dělám jako kdyby svůj první, protože každý film je originál.